Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. A tentokrát to bude s osvědčkovým čínským Tech 3 TDčkem. Se VZ111 GFT. Složitý název. Uh, je to tank, který, který jsem hrál poslední dobou z důvodu, že jsem ho chtěl stovkovat. Měl jsem na něm nějaký 70 bitev a chtěl jsem ho dostovkovat. Teďka jsem v takovém hodně stovkovacím, stovkovacím módu, mám v garáži. Už asi jenom 10 tanků od týru 8 a vejš, na kterých nemám stovku, je mezi nimi třeba i Mojše, nebo devítkový... Uh, devítkový čínský TD vlastně. Uh, takže... Na to, se do, do, na to se docela těším, protože ty stré dostali velmi zajímavý buff. A ten buff se jmenují OP spotřebáky. Uh, já ten replay pustím a budu asi vám něco řeknu o tom tanku a proč prostě jsou OP spotřebáky na tanku tak strašně... Nebo je to tak strašně velký buff toho tanku, že to je lepší než buff jakýkoliv charakteristiky v podstatě. Je to na Yamatu a já jsem se rozhodl, že pojedu na loď, protože jsem tam čekal toho Mojšna. Můj plán byl takový, že budu píkovat někde tady spoza, spoza nějakého baráku. Tady rada, jestli máte TDčko a chcete si počkat na heviny, tak nestujte jako tady nikde, ani za tímhle rohem, projděte si to až dál, až sem, takhle sem, protože tady jste furt safe, furt jste safe, furt jste safe a jste, budete vhodně blíž. Tak a tady se obyl ten motion a opět spotřebáky e, máme teda ve hře pět druhů, nepletuli se, nebo čtyři, hele. E, přesnost, reaktivní pancíř, super a... Uh, interclip reload vlastně. Takže, takže čtyři. Uh, pravděpodobně vy, co víte, nebo všichni z, z vás ví, co ty jsi, jinak Foch tady úplně zbytečně umřel. Uh, motion tady je toxic, že, že ho goldím, tak jsem, tak jsem teda na něj nabil to APčko. Uh, pravděpodobně víte, co ty, oh, co ty spotřebáky dělají. Uh, tady v tomhle případě, Uh, ten reaktivní pancíř snižuje damage do vás, uh, což vám v podstatě dává víc HPček, jinak tady bude nádherný vykřičník, 825, uh, enemy vám dávají menší damage, mm, což je, což je hrozně fajn, když to zapnete ve správnou chvíli, tak vám to může jakoby zachránit v úzovkách přidat i několik set HPček, a ta přesnost je jeden z nejpodceňovanějších uh, těch perků, protože v moment, kdy vy zapnete přesnost, tak vy budete schopný vy budete schopný prostě trefit všechno. A uh, tím myslím i hečka prostě na spoty a bůh co všechno, jako je to strašně silný. Tady uh, bude, <laughs> já tady mluvím o přesnosti a o bůh ví čem všem a uh, já tady jsem tady už dvakrát baum Prostě maušná a zabil jsem ho až na třetí ránu. Uh, k tomhle tanku, je to docela zajímavý tank, uh, on byl docela dobrý i předtím, než měl ty OP spotřebáky. teďka je výrazně lepší, protože uh, za prvý, za prvý, uh, těm čínským TDčkům od týru myslím 8 a vejš, přidali provizi na HPčka, takže tím si ještě boostujete HPčka, plus máte reaktivní. Takže to vám dává třeba nějakých umělých 15-16 HP, když zapnete reaktivně správnou chvíli, což je hrozně nice. A máte tu přesnost, uh, což dělá z toho, z téhletý 130, co má tohleto dělo, fakt strašně zabijácký nástroj. Uh, má to 220 pp na HP, mm, ne, 240 pp na AP, ne. Jo, 245 na nápečku, 325 na hitu, něco takového. A má to velmi silný hečka s alfou 660. Většina, většina heček uh, prostě děl, děl, který mají alfu 450, tak mají 600, tohle má 600 což je fakt hodně. Uh, proto byl ten vykřičník na tu wafli za těch 825 tak strašně obrovský. No a v tuhle tu chvíli my tečeme. A já jsem se teďka rozhodl, že to obědu, a najedu ty wafly a JT mu na bok, nicméně wafle tady najela uh, přímo, přímo na mě, naštěstí mě, mě bouncnul, což byl štěstí a teďka na mě najel Pershing. Já jsem si ten reaktivní zapl později, uh, měl jsem si ten reaktivní zapnout dřív, než do mě vystřelil, uh, takhle prostě mi je k ničemu, protože uh, ten Pershing mě bouncnul, což je trošku škoda, a já jsem se teďka snažil najít nějakou ránu, už mám 3600 damage, mám zatím jediný 3 kily a rozhodl jsem se, že teďka musím jet asi pomoct tomu jachtigrovi. teďka se furt jako rozlížím kolem sebe a musím teďka pomoct tomu jachtigrovi. Zapínám přesnost a vidíte, prostě rychle, já jsem schopný. Ta přesnost je strašně silná v tom, že vy jste prostě schopný rychle doměřit, vystřelit a zajet. Prostě, že vám netrvá dlouho mířit, netrvá vám dlouho píknout, doměřovat. Uh, je to prostě strašně, strašně moc mám. Uh, teďka to už je 2v3, 4300 damage. Uh, mám 4 kily a tamhle vidím růčko. Uh, vidím léva, který fightí toho, toho A uh, já si teďka čekám na to růčko, jestli, jestli, jestli mě píkne. Zatím mě nepíknu a tady přijde docela smolná rána. Já jsem bouncenul toho léva, což, což je fakt velká škoda. Růčko mi dává ránu tady, což není příjemný já jsem tady jako představa, kdybych probíjel a trefoval rány, který jsem měl, tak tahle bitva mohla být ještě někde úplně jinde. Já si zapínám reaktivní, jenom prostě, kdyby to ručko střílelo hýta, tak ten hýt by to možná jako low roll nul. Dávám si pěkný track tomu lévovi. Uh, už má 4800 damage. A teďka prostě ten lév už na mě najede, bohužel. A já musím dát ještě ránu, bohužel low roll. A umírám uh, 5126 damage. Uh, bohužel ty vánoční týmy jsou opravdu strašná tragédie. Jako je, pěk, je moc pěkný, že to bylo M válečník, High Calibra, Halonenová medaile, ale prostě jako ty týmy dvě nuly, prostě K9 jednička dala jeden zásobník a prostě nula 0, 0 nic a já mám pak pětka a jsem osmičkovým na městský mapě na městský mapě v devítkách. Když je pravda, že zrovna tom, tomuhle tanku, dle mýho názoru, ty městský mapy docela svědčí. Uh, je to zajímavý tank. Uh, někdo se mě v komentářích ptal, jestli na tenhle stroj udělám replay uh, a shodou náhod jsem právě při dostovkování. Zahrál, byla to myslím 98. bitva, zahrál ta, tady tu hru. Takže uh, snad jsem ti udělal radost. Uh, doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud jo hoď tam pás nahoru. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete váš názor na OP spotřebáky a na čínskou linii TDček Uh, moc krát děkuji všem memberům za podporu tady toho kanálu, moc krát si toho vážím, guys. Uh, pokud i ně, nějaký nečlenové chtějí podpořit můj kanál, moji tvorbu, tak, tak, můžete učinit. V popisu videa na, nalaznete odkaz, hnedka ten první odkaz, uh, rozkliknete, dozvíte se více. Uh, můžete si tím odemknout od, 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 od zajímavý výhody, jako například, že uvidíte záznamy úplně všech streamů, což jsou prostě desítky a desítky hodin kontentu a teda teda. Takže tak, uh, díky moc všem, mějte se zatím pěkně, vidíme se u nějakého dalšího videa. A zatím auj.